Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jana Navrátilová. Paní Jana Navrátilová je nejen zubařka americko-švédsko-česká, ale taky sestra Martiny Navrátilové, čili ze slavné tenisové rodiny, jedné z nejslavnějších v Česku. Ale vy jste, poslouchala jste tady příběh pana Tajče? Poslouchala A vy máte jiný, že jo, s tím českým a cestováním. Ale byste... měl střihářku, která se jmenovala Navrátilová. No právě. A tak se mě ptali, jestli náhodou s ní nemám co dělat. Je takhle, jo. Tak já si to zjistím. No, ale vy jste zase naopak se odsud stěhovali do Ameriky, že jo, a pak zase zpátky, a vy jste zase do Německa, nebo no, stručně řečeno? No, my jsme, když Martina utekla v roce 75, zůstala v Americe, tak bylo jí, dařilo se jí velice špatně, volala domů a plakala do telefonu. Stejskalo bylo to takový, stejskalo se jí a rodiče, že jo, ona byla jí 18, byla tam úplně sama. A oni se tenkrát rozhodli, Martina říkala, tak se sem přestěhujte. A táta si prostě zažádal o vystěhování do Ameriky a představte si, že po 4,5 rocích nebo letech to rodičům dali. Ale vy jste se pak asi zase po roce vrátili, že jo? Teda rodiče se vrátili. No, tak oni se rozhodli, já taky. Jo, já taky, protože se mě bylo 17 let, no já jsem musela, protože... Já jsem chodila v Americe do školy, dali mě do privátní školy, kde jsem měla pěkně uniformu, zelenou sukničku, zelený svetříček, kožený boty, pončocháče, ponožky a tam jsem chodila do holčičí školy. A líbilo se mi tam všechno, ale naši potom... Na to rozhodnutí rodičů. Rodiče se rozhodli, že se vrátíme. Teda, A pak jste chtěla studovat ještě? Já jsem chtěla studovat v podstatě úplně něco jiného. Já jsem chtěla dělat dějiny umění a... Jo. Ale medicína taky by nebyla špatná. Mě to bavilo. Já jsem chtěla být už jako dítě doktor. Vždycky jsem babičce dávala injekcičky. Měla jsem takový kufříček malinký. Já vždycky můžu tě prohlídnout. Ukaž, já se tě pojám do pusy takže... poslechnu srdíčko a takový od malička. No a pak jsem se teda po tom gymplu naštěstí na tu medicínu dostala zase s nějakýma problémama. Táta udělal dusno někde, protože mě neřím nevzali, pak mě zase vzali. Jo. Takže no a... A vystudovala jste teda? Tady ne, protože jsem tam chodila 2,5 roku a potom jsem byla teda bohužel v Praze na medicíně a mám to vysvětlit, mám to říkat? No, to je hnusný, ne? No tak je. Ale tak, ať to lidi vědí, Češi Čechům. Ale tak prostě tenkrát si mě pozval děkán a říkal, že on jako komunista nesouhlasí s tím, aby lidi jako já byli na medicíně, že moje sestra je ostudou národa, že je prostě hnusná. Šíleně o ní mluvil a já do dneška jsem se tam rozbrečela a on mi ještě řekl, já se postarám o to, aby se nevystudovala, tam jsou dveře. Jo, takový... Takže, a já jsem se tam rozbrečela, místo abych mu řekla, že je blbec. To do dneška strašně lituju, neudělala jsem to, ale prostě jsem měla, já jsem se tam rozklepala, takže tak to dopadlo. No a pak jsem teda řekla, tak co budu dělat, jo. Tak jsem se rozhodla, že teda od nich to, z té školy to povolení nedostanu, abych se dostala ven, takže jsem přerušila schválně, jsem si to vymyslela, že přeruším studium a že mi to povolení dají jinde. Takže jsem dělala na Onzu sestřičku, jsem takhle míchala ten amalgám, tam brala pacienty do ordinace a oni mi to povolení tenkrát dali na to, na ten výjezd. A to že už jsem věděla, teda, že už se sem nechtěla jsem se sem vrátit, protože mě to fakt, je to... Bylo prostě to bylo to blbý a nevěděla jsem, co mám dělat. Táta říká, nebo já to zařídím. A našim jsem teda tenkrát nic neřekla. Já jsem to řekla až mámě, když jsme přijeli do Ameriky, že teda už se nechci vrátit. No ale z Ameriky jste pak letěla do Evropy, ne? No, protože jsem v Americe, to mi pomohla ségra teda samozřejmě. Já jsem nechtěla zůstat v Americe, protože nějak skrz ty velké ulice a tu velkou zemi, ten Texas, tam je rovina, je tam vedro. Jo, já se tam necítila, říkala jsem si taky do budoucnosti, kdyby třeba se stalo něco s našima, já bych chtěla být blíž a je to přece jenom, není to daleko, z Německa a měla tenkrát jsem prostě se, já jsem neuměla německy nic. A šla jste do Německa? Jo, protože to bylo blízko. Že to bylo blízko. Jo. A tak jste tam začala zase pracovat? Takže jsem se tam nejdřív jsem tam dávala tenisové hodiny, abych si jako něco přivydělala. No ale počkejte, vy jste tam učila tenis, čili vy jste taky hrála tenis jako Martina. Asi o něco hůř, ne? No,
Bofous. No tak ne. Já jsem hrála hůř, no. Ale no to skoro hlavně... celá planeta hrála hůř. Nevíte, jak to bylo, když u nás to bylo strašný, u nás se hrál tenis prostě od rána do večera, táta přišel s Martinou z tenisu a hádali se s mámou u večeře a se mnou, jak se hraje forehand a že prostě takhle a jo, to bylo každý večer se tam něco kvůli tenisu. A mě to jako úplně tak nebralo a táta říkal, víš, já už jsem ani na tebe neměl ty nervy. Jo. A on, a já jsem ho taky hodně provokovala, jo. On říkal, Jano, jdi do kolen. Jdi do kolen. Což je hnusný pokyn, jdi do kolen. A víte, co já jsem udělala? Extra. Já jsem extra se plazila těma kolenama po té anduce, abych ho jako vytočila. Jo. A tak prostě se mnou to nešlo. Nešlo, jo. A jenom někdy. No ale tak počkejte, takže vy jste teda v Německu začala studovat medicínu a tam jste začala pracovat teda? No, takže jsem dávala ty hodiny, pak jsem se dostala na medicínu a ještě v té době, jako abych, protože jsem tam byla úplně sama, nikoho jsem neznala, tak jsem si říkala, musím skrz ten tenis trošku, abych se seznámila. Tak jsem šla nejdřív do jednoho klubu v Bonnu, tam jsem hrála. A pak mě vzali do toho Bayer Leverkusen, což je výborný klub. A ano. Tam jsem hrála jako Bundesligu, Extraliga se to hraje. Je no to tak u vás v rodině, když někdo hraje malinkou, tak hraje Bundesligu. No, tak jsem hrála jako docela dobře, jako dost dobře, ale jak jsem se dostala na tu medicínu, tak toho bylo moc. Jsme měli třikrát v týdnu trénink, 2 hodiny, jela jsem hodinu do Leverkusenu, zase hodinu zpátky a ještě k tomu do školy. A já jsem vždycky byla potom unavená. Ono mi to úplně nebavilo, protože zase, když nevyhrajete, že jo? Já vím, ono. Já to znám dobře, no. Jako, proč mám někam jezdit, abych prohrál a pak domů zase? Je to strašný. A já jsem ten typ, já si třeba vyhru první set 6-2, vedu 3-1. A už přemýšlím, jako co bude potom, že půjdu do spršky, nebo že si dám pivo, jo. A to je špatný. Jo. To není dobrý, je blbá mentalita. A vy to máte, to půjdu do spršky, jak se dám pivo, ta je poražená a... Jo, už je to hotový, jo. To je hotový. A už je to popítí a pak prohraju, no. No, ale takže, a v Německu jste zůstala potom už? V Německu, no, takže jsem tam vystudovala tu medicínu, byla jsem tam a jako pak jsem se teda... že jsem se s někým seznámila, tak jsem se přestěhovala do Švédska. Do Švédska. I když já jsem nevěděla o Švédsku vůbec nic, nula. No a tak byste šla do Německa, protože jste neměla německy, tak proč si nevyrazí do Švédska? No tak byla to shoda okolností, já vím, že to zní dobrodružně, ale prostě jsem to tak udělala, takže jsem se tam přestěhovala, naučila jsem se tak trošku švédsky nejdřív za začátku a pak jsem tam se dostala do jedné zubní ordinace, oni mě tam vzali, stála jsem se o akutní pacienty, to jsou ty, který bolej zuby, jenom tak přijdu a teďka jsem neuměla, že švédsky, jsem měla vysvětlovat, co tam budu dělat, kolik to bude stát, teďka ty pojišťovny, no to bylo strašné. Já jsem se jim obdivovala, že ke mně ještě jako přišli, protože když tam něco blekotáte, jo, to není to... Já opravit zuba nahoře a dej mi peníze, co máš. Jasné. Takže vlastně tam jste dělala teda zubařku. Ano, pak jsem teda si vzala jsem si půjčku od banky, koupila jsem si ordinaci, převzala jsem to po někom, tak jsem se do toho tak jako vrhla. A hned, Řekněte mi, tak dneska to děláte tady, že jo? Ano. Je nějaký rozdíl mezi švédským a českým pacientem? Švédský pacienti jsou strašně fajn lidi. Jo, to stačí. Ne. Víte co, oni jako ze začátku jsou k vám nedůvěřiví, ale potom, když jako pokud vám důvěřujou a jsou, tak jsou zlatý. Jo, jsou hrozně příjemný a dobře si čistí zuby, což je výborný, jo, to tady je trošku problém v Čechách. A jak je nejlepší si čistit zuby? Na to je taky teorií, hele, každý něco prodává a říká, tohle je jediné řešení a ty druhý říkají, to už je zastaralý. No, já bych řekla, že hlavně si je čistit, teda hlavně večer, jo, po jídle teda. Ale čím, jako kartáčkem, no, nebo sprchou, nebo strunou, kartáček, nebo tenhle kartáček, že jo. My tam máme fabriku strojů. Já miluju i ty mechanické kartáčky, jak rotujou, že prostě ty zuby čistějí. No, rotuje někdy jako dost divoce. No, musíte se to naučit, že jo, trošku v klidu. Musíte, nesmíte si dát předtím 3 skleničky vína, nebo tak. Jo, to se ti můžete akorát poškrávat vodou. Ještě to bude někde jinde. No. Takže tak. A co ty sprchy? A jenom tak sprška není špatná, ale já bych řekla šňůrčičky. Mezi zubní kartáčky. No a tak to je celý večer v koupelně. Ale víte, co je dobrý? Pak ze mě zůstanou jeden zuby, že jo? Představte si, že sejra, jo? No. Když budete jíst večer sejra, no. Tak to zabraňuje kazu.
Ale který sejra? No tak takový ty měkčí, ty tučný hodně. No tvrdý nemůžu to být, ty zuby mohly jako být vyléčený definitivně. Ale je to ale fakt jako, výborný. Jo. Já sejra strašně zdravý, protože on jako změní tu, no, tu povrchovou hladkost, takže ty bakterie se nedrží na té plošce těch zubů. Jo. Tak dobře, no, ale opravdu. Vy se pak po síru vyčistíte zuby a zničíte toho síra. No tak jako říkám, kdyby náhodou nebyla ta pasta. Jo. Byla ale pasta, to není doporučení. Tak si dám Romadu a dobrou. Co jste neměla říkat? Od zítra nebude Aida někde. Pozor, to je jenom, když se jde na horách v nějaký chýši nebo někde ve stanu, jo, kdyby náhodou, tak jo, kdyby byl sejra. A já si doma umím představit, že jsem jako v chýši na horách. A že tam mám jen kousek síra. A ještě je to výborný argument, to můžu říct ženě, no to dělám kvůli zubu. Přece si tam nenechám voňavý bakterie. No, ale takže jste byla ve Švédsku, tam jste takhle dělala zubařku a jak jste se dostala zase sem? No, jsem se dostala zase tak, protože jsem se tam rozvedla a měla jsem toho tam takzvaně plný zuby. Plný zuby. A měla jsem tady rodiče. Vy, když řeknete plný zuby, jak je to profesní výraz vlastně. Já, nebo skřípat si zubama, že? Taky no, dobrý. No. No, měla jsem tady maminku ještě a máma byla nemocná. Tak jste a chtěla jsem se, hodně jsem sem jezdila, já jsem tady byla vždycky moc ráda, od té doby, co se sem dalo jezdit, tak jsem sem jezdila, protože často. Prostě mám to tady ráda, no, jo? To, no a se sestrou se vídáte v Řevnicích? No tak vídáme, Martina sem vždycky jezdí, jo. A já jí vařím, vždycky, když přijede, tak už řekne, udělej mi tak, co bude první den, kuřátko na papričce, potom bude kachnička. No ale to si teď řekněte Jakubovi, on je machr na kuřata. Já jsem to slyšela, ale nějak se mi to nezdálo. Mně taky ne. A hlavně kecá o skeletech, takže to je jako... No právě, a jakože vykostit kuře, no tak jo, já to umím, jo, já dělám kuřecí polívku. Nebo vy to nemáte rád, ono to trvá dlouho, že jo, vy to chcete jenom jíst. Takhle, vás to nezajímá, jak se to dělá. Mě nevadí, že to trvá dlouho, ne. Ale jako já nehodlám u toho bejt. Je fakt, že když vám někdo uvaří, že to je lepší. Ne, když já... se přijde a je to hezky prostřední. Ne, no to je krásný. To, já dokonce mě ruší, i když mě řeknu, ať si dám sám prostírání. Už je to takový jako v pracovním táboře trošku. Jasně. Je lepší, když vám to, že jo, chceš, dáš si drink, že jo, tak si... No ještě otázky, to mám rád, doplňující otázky. Chceš a co k tomu tohle? Děláš, no. A, chceš to... a to taky máte takhle doma? Ano, já to dělám. Já možná to dělám špatně. Proč myslíte? No, protože mi to říká kamarádka, hele, ty mužský mus rozmazluješ. To není ne, tak, dobrý. Ne. A ono to obecně, ne... pozor, já umím děkovat za chleba s máslem jako štěně vděčně. Když mě ho dáte v ten pravý moment, tak já vám řeknu, jak dobře jste navařila a... Ne, on takový čerstvý chleba s máslem, ono no, tak špatný. No, ne, ale já když mám hlad, tak to ohromně umím ocenit toho, kdo mi ho podá. Já to beru, že ho uvařil, jako. Ale já si ho nedám a pak jsem uražený, že mám hlad. A na otázku, jestli mám hlad... No. A já říkám na otázku, jestli mám hlad, že ne. Jo. Protože jsem uražený už i na sebe. Jo. No. Ale já taky, když mám hlad, tak se mnou není k vydržení. No. A to má to samý moje ségra. Jo, takže my vždycky, když někam jdeme, tak já radši udělám svačinu. Já vždycky udělám chlebíček. Jo, jako do kabelky, kdyby náhodou, že Martina, když dostane hlad, tu se nedá vydržet. To je ta nervozita, jo. To je... No, tak to vypadá, že já mohu být velký tenista podle toho. Jana Navrátilová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.